DJ Alex in the mix. Now you're gone, I realize my love for you was strong, and I miss you here. Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude z Technic Packu a budou to takový tipy, rady, návody, jak si dělat prostě, no, různé věci, nejlepší a tak. Dneska to bude video, jak si udělat nejrychlejší diamond generátor. Jo, ještě. Můžu zahodit. Mám potřebovat kolektor MK3, Relay MK3, Glowstone, Energy Condenser a Diamond. Takže jako první společíme kolektor, na něj dáme relay, okolo toho relay dáme zase ty kolektory, jde to s jakýmakoliv, ale ty red matter jsou nejlepší, což jsou MK3. Na to dáme kondenzer. Tak, teď to jde furt pomalu, ale někomu to možná stačí. Takže ještě dáme okolo toho a zase dáme tyhle ty kolektory. A ještě sem nahoru. A to je vlastně skoro hotový. Ještě nad tyhle horní dáme glowstone a teď je to hotový. A teď, když se tam podíváme, někomu možná stačí tato způsob, ale nám stačí jenom ten. A teď to frčí prostě a jede to a jeden diamant. A když to takhle necháte běžet třeba hodinu, tak tam máte klidně 5 staků diamantů. No to možná i víc. No teď tak za 10 vteřin tam mám 3 diamanty, no tak. No. Takže prostě tohle je nejrychlejší způsob na vyrábění diamantů. Já doufám, že se vám tutoriál líbil a uvidíme se někdy příště. Ahoj!